Pokud počítám i to skryté bílé video, které na tomto kanálu je, tak toto je 7. bílé video, které jsem tady vytvořila. 7 je velmi zajímavé číslo. Asi i jedno z mých oblíbených. 7 je považována za šťastné číslo. Počet dnů v jednom týdnu je 7. Součet čísel na protilehlých stěnách standardní hrací kostky je vždycky 7. 7 je prvočíslo. To znamená, že má jenom 2 dělitele. 1 a 7. Protože vesmír začíná Kármanovou hranicí, která je 100 km nad povrchem Země, tak ve vesmíru je vlastně 7 planet.